A bo vi stan mondo mi videt. Nella Máme věci, ta sakartvelos, demokratvelos, organitáře vás, kamorče všem tchováši, vapíret, telav ze zrunas, i severogorc, tlianet sakartvelos ze zrunas, tlianováši, čvenc guntan ertak. Tlianet numer meure bujra bisu bani, bani kajich sna švíc sáce, ola komisí sevri adgilze, cilis račada da sora, arokec, čenušným zádgilí akomia, pirvelému čeveli mirire, zakontrolu půlceli čau švítida, a myšim nekak celi pravopa šendikli, trizgarova šerčen. Ola kere normal cava hodin.